Jo, takže tady tu harmonickou se opravdu musíte učit, jak jsem vám už v předminulých videích, v těch arpeggích vysvětloval, že je důležitý to, co vám ukazuju, že je hrozně důležitý. Že to neukazuju jenom proto, že mě to zrovna napadlo, nebo že víc o tom nevím. Jo. Ukazuju vám to právě z toho důvodu, ukazuju vám to z toho Gčka nebo z Gduru. Tak zdraví příznivce kytary, solový kytary, pokročilejší kytaristy, soláky, kteří se zabývají sólem, pokročilejší soláky a něco o té nutné teorii, kterou k tomu sólu potřebujeme. Takže probíral se modální stupnice, to je na jedné diatonické stupnici, to je durový, na každém tónu od C do oktávy přísluší jeden módus. Co se tím snažím říct? Co je módus a proč o něm něco vědět? Takže už jsem v několika předminulých videích vysvětloval, že máme vlastně jeden takový standardní mol, který se učí asi každý, a to je v té cedurové stupnici A mol. Já tvrdím, nebo říkám, není to z mé hlavy, říká se tomu malý C, tomu A mol, nebo i A mi akordu malý C, protože mají společnou terci, jo, velkou terci. To znamená, každá durová stupnice má tadyhle ten snížený mol a když to bude D dur, je to malý D, to má H mol, jo? Takže to nechám být. Takže jsem si myslel, že jsem ukončil tady ty modální stupnice, ty módy a rozhodl jsem se, že k tomu módu ještě přidám další dvě molové stupnice, a to je harmonická a melodická. Proč? Protože na C-durový stupnici na melodický tónový řadě máme dorský mód, je označen jako měkký, to znamená molový. Pak máme další frigický mód, který je označený taky jako měkký, molový, to je druhý. Pak máme třetí tady ajolský, to je ten přirozený snížený, se tomu taky říká. To znamená, že to C, takže malý C, A mi, A molová stupnice. A pak tady máme ten lokrický a je tady taky označený jako molový, jako molová stupnice. A raz, dva, tři, čtyři moly. Módusu na C-durový melodický řadě jsou tady značený čtyři molový stupnice. Ještě jsem zapomněl už v několika videích říct, že ještě existuje taková ekonomická stupnice a to je čtyřtónová. A tady ta stupnice je postavena na dvou malých tercích. Jo. Vám to ukážu od tónu A. A, C, S, Fis a oktávový, jo. A tadyhle na té čtyřtónové stupnici já používám ty dimenzované akordy a to je. Jo, držím se toho F, Gis, H, D, F, Gis a končíme A mi 7, jo. Jo. Držím Gis, H, D, to je sedmička Ečka, F, to je zvýšený E7, jo.
Gis, to je jeho tercie, háčko, to je jeho kvintou a skončím ámi, jo? Jo, to já dost často používám na té čtyřtonové stupnici, tady ty dimenzované akordy, jo, sedmičkový. Jo, to já dost často využívám, jo. Dají se hrát tady i jo, takhle se dají hrát plný ty akordy. Ty akordy vlastně se hrajou v sedmičkách a je to postavena čtyřtonový stupnici. Jo. Takže takhle. Když už teda mluvíme o těch stupnicích, takže i tady to, co já to tady čtu, zase vás nemystifikuju, protože tohle je stažený vyložené ze školičky, z Wikipedie, jo. Takže zřejmě takhle se to vyučuje. Říkám, já nemám základní vzdělání hudební, ani lidušku, ani konzervu. To, co vím, jsem se naučil a nebo jako kluka mě učili starší vyhraní kluci, takže takhle. Takže tady teď já si to synchronizuju, abych vám tu skladbičku, kterou jsem připravil, nějakým způsobem předvedl. Jo, takže si tady nějak pustíme, já vám ty akordy budu nějak ukazovat. Takže takhle nějak nám to tam jde, ta skladbička. Je to takový, ten rytmus je tam takový hrozně, hrozně zvláštní. A co tam hrát nebo nehrát? Zase pokud máme danou nějakou stupnici, jako jsem to praktikoval v těch módech, tak se zase musíme držet. Primární stupnici máme C-dur, ale musíme se držet tóniky. Pro nás tónika není C, i když teda primární stupnice je C dur, takže pro nás tónika je Ačko. Jo, to je naše tónika a my se toho musíme držet. Hrát tam nějakou melodickou linku, jak ji hrát. Máme daný primární tón, to je jako tóniku Ačko, takže pokud tam budeme cokoliv zkoušet, tak nám to bude hodně něco připomínat. A za druhý, jestli tam hrát arpeggia, jo. Ty laufy se tam dají hrát úplně tak nějak klasicky, tak jak hrajete třeba durovou, nebo já hraju durovou stupnici nebo molovou. Jo. No, tady máme takovej na tý harmonický velký raz, dva, tři, čtyři, jo. Máme půl tón. A pak máme tři půl tóny. Takže na tři prsty je to takový. Jo, takže tady tu harmonickou se opravdu musíte učit, jak jsem vám už v předminulých videích v těch arpeggích vysvětloval. Že je důležitý to, co vám ukazuju, že je hrozně důležitý. Že to neukazuju jenom proto, že mi to zrovna napadlo, nebo že víc o tom nevím. Jo. Ukazuju vám to právě z toho důvodu, ukazuju vám to z toho Gčka nebo z G-durový stupnice, abyste se naučili ty prsty roztahovat. A případně nějaký to cvičení půltónový, jo. Tohle to já mám všechno za sebou. Pokud chcete být dobrý soláci a dobře se orientovat teď mimo teda té molové stupnice,
Já se vám chci jenom poradit z vlastní zkušenosti, protože já jsem začínal nevědomej blbej. Takže o tom nic. Takže jenom jsem chtěl podotknout, že to, co já vám říkám a ukazuju, má smysl, jestli to necucá z prstu, alebo že zrovna tohle to právě jenom vím. Neukazuju schválně nějaké cvičení prstolamy, prstoklady, protože si myslím, každý rozumný člověk, pokud ví, že mu něco nejde, tak to zkouší a vymýšlí různý triky na sebe, jako jsem to dělal já. Když mi něco nejde, tak to prostě zapojuju tak, abych si to procvičil. Jo. Proto třeba některý to cvičení už jsem vám ukázal, jo, aby jsme zapojovali všechny čtyři prsty a pak takovýhle prostě cvičení, vytvořit si etýdy vlastní, který si procvičujete ten prstoklad. Hlavně, abyste se naučili. Jo, po těch půl tónech, protože po těch půl tónech to budete potřebovat do těch bluzových stupnic. Jo. Minulé nebo předminulém videu jsem vám ukazoval, vlastně my jsme tomu říkali jazzová stupnice. Jo. Vlastně se to hraje v kvintě nebo v kvartě a hraje se tam plná chromatika, ale nahoru se to hraje jinak a dolů taky jinak, jo. Jo? Nahoru hrajeme křížky, dolů Bčka, jo. Protože většinou, že teď trošku zavádím, když budeme hrát A, jo. Pak půjdeme do Dčka. I jako basák, protože jsem basoval, budu hrát. Zahraju tam to C. Jo. Nahoru hraju cis. To je na tu D7, jo. Pak to zase zvednu, buď můžu je dolů. To zvednu, to samé máme tady. Vrátím se zpátky do toho původního akordu Ačka, jo. Proto je dobrý se učit. Jo, a už jsme tomu říkali vlastně jazzový prstoklad, kdy přebíráme nebo podbíráme ty tóny, jo. Jinak taky hudební nauce se učí, už jsem taky o tom mluvil, a to jsou takzvané figury, že takhle máme třeba arpeggio a majora. My tady máme to cis, a když hrajeme blues, jo, tak to vytahujeme, to, jo, takhle máme A7. A my hrajeme, já říkám, že já odvozuju sedmičky od tritónů. Jo, to znamená, hraju ten sedmý tón a terci. Pro mě je to A7, jo? Jsou dvou tónů. Takže vytáhnu tu sedmičku, jo?
zase si vytáhnu to cis, jo? A můžu to hrát, my jsme tomu říkali právě jazzový prstoklad. Jo, že hraju. Zahraju tu sedmičku, jo? Pátky můžeme hrát tu chromatiku, jo? Takže ono je dobrý, když se ten člověk začíná učit, aby znal aspoň ty základní, když to řeknu jinak, kotevní tóny, které nám v tom akordu dávají tu sedmičku, jo? Nebo devítku. Jo? Když to nám to se naučíte, ty tvary, tak pak už vám to možná přijde i samo. Jo? Jo, že hraju. A teď hraju figuru sedmičkovou, jo? Táhám si tu sedmičku, jo? Bůzuju, jo? Táhám zase to cis, jo? Nehraju to, jakoby na klavě přes klapky, jo? Musíte znát ten základní prstoklad, kde ty tóny jsou, a pak si je můžete vytahovat nebo to hrát do té figury. Jo? Jo? To samé máme tady. Končíme v té terci, ale pokud máme tu terci, tak můžeme zahrát do té sedmičky. Jo? Jo? Jo, a hraju furt A7, jo. A když ji budu takhle hrát s těma figurama, kde my jsme tomu říkali jazzový prstoklad, kdy vlastně ten akord hraju v plný chromatice, ale hraju tam ty figurky. Furt hraju A7, ale hraju tam ty figury, jo? Že to podebírá. Jo? Hraju po půl tónech. Ať vám to hraje, nespěchejte, nepřeskakujte. Nesnažte se hrát víc, než zrovna vlastním umem a zručností dokážete. Všechno pomalinku se učte a poctivě. Buďte na sebe tvrdý a poctivý. Jo. Buďte prostě tak nějak, že to potom se nějak naučíte, jako to bývá ve škole. Já se to potom doučím. Ne. Kytary to nefunguje. Myslím si, u žádného hudebního nástroje to nefunguje. No, tak jsem nebyl na hodině. Potom nějak dohodím, a pak vám to chybí. Jo, takže nechám toho promlouvání do duše a opatrujte se, ať vám to hraje.